Přátelé, já vás zdravím u dalšího videa na svém YouTube kanále Adam Kajumi a dnešní video, tak já už jednou takový na YouTube kanále mám, bude docela nepříjemný, protože tohle je moje auto. To, co je vedle něj, je pán, který se snaží zamazat teďka stopy od vylitých tekutin, tam ho odjelo druhý auto. A jak už víte, proč to auto stojí v křižovatce, je to z důvodu, kdy nastala nehoda a já jsem u místo křižovatce, naše si nevyletěl airbagy, takže je to docela v pohodě. Každopádně, já bych chtěl teďka ukázat, jak se celá tahle situace stala, než přijde dotahovka, protože mám teďka chviličku čas. Tak se na to pojďme podívat. Uděláme s takovou rešerši, jak se tohle všechno stalo. And I feel the pain. Broken hearts, they all feel the same. And I don't wanna be all alone. Zároveň to bude i takový jako test z autoškoly, co dělat při určitých značkách, tak aby se tohleto nestalo. Takže já vám vysvětlím situaci. Touto cestou jsem přijížděl já, takhle jsem jel. Tady je tahle značka, dej přednost v jízdě. Tohle, co vede tudy, to je hlavní silnice, to znamená, těmto lidem se dává přednost. Paní, která jela druhým autě, který teďka už teda odjelo, tak jela tady z té strany, tady z té slepé ulice a vyjížděla úplně stejným směrem jako já. S tím, že já jsem jel doleva a paní jela doprava, což je úplně v pohodě, oba takhle můžeme. Jinže samozřejmě tím, že paní je na vedlejší silnici, tak mi nedala přednost. A díky tomu jsme se vlastně trošku ťukli, no, v podstatě. Au, ty vole, kde ses tu vzal? Slečno, se v pořádku? To si robíš, manžel ma zabije, ty kokos, řeknu, z toho všetko teče. Prečo to auto má iba tri kolesa? Myslíš, že to ještě pojde? Lebo keď nie, tak som mrtvá! A fór je v tom, že teďka přijela policie, sepsali to s náma, dali tomu nějaký, jakože nějaký dokumenty, tak jak to má vypadat, prostě udělali oficiální oznámení, protože pro ty z vás, kdo to nevíte, tak když se s někým srazíte a vznikne škoda víc jak 100 tisíc, nebo jakože samozřejmě vy to nemůžete vědět, ale když si myslíte, že ta škoda bude víc jak 1000, což jako u mýho auta, zjevně asi ano, a u slečny auta dohromady taky asi ano, tam to taky bude tak za 200, si myslím, tak v podstatě vy máte povinnost volat policii bez ohledu na to, jestli jako chcete nebo ne, prostě je tam ta povinnost, je to zákon, tak to prostě máme u nás, jo. A fór je teda v tom, že ty teda paní podle odhadu měla škodu nějakých 200 tisíc, já jsem podle odhadu mám škodu 350 tisíc, myslím si, že to je docela jako nepříjemný ráno. Zrovna dneska jsem vstával v 5 ráno, jel jsem z Ostravy, protože jsme včera byli s kamarádkou v Energylandy a jel jsem dneska v 9 ráno právě na schůzku, takže jsem prostě jel, byl jsem to přesně na minutu vypočítaný, abych nemusel jet nějak zvětšeně rychle, bylo to úplně přesně na minutu. A v podstatě moje schůzka, kvůli který jsem měl přes celou Českou republiku, projel jsem prostě 400 km, vstával jsem kolem ní v 5 ráno. Ano, tak moje schůzka byla vlastně úplně k ničemu, protože jako byla opravdu důležitá pro mě. To stejně auto, který jsem vrátil 14 dní zpátky, protože jsem tehda srazil zajíce a musel jsem ho dát do servisu na výměnu jako těch chladičů a jako těch věcí. Takže přátelé, můj dnešní den není úplně dobrý. Dneska to nebude takový to energický video, na který jste zvyklí, protože jak by řekl Sebastian, it is what it is, ale bohužel teda, přátelé, jako by paní byla hrozně fajn, hrozně se mi omlouvala, říkala, že jí to hrozně mrzí, že si mě prostě nevšimla. Já jsem si upřímně taky nevšimla, ale samozřejmě já jsem koukal doprava, já jsem koukal doleva, protože přednost prava, že jo. Doleva jsem se podíval, jsem měl na křižovat. Jsem se pak koukal zpátky doprava. Možná jsem paní taky neviděl, abych tomu sám ještě odvrátil, ale tohle je teda výsledek tady toho našeho ranního tady řádění. No. Jako úplně první pocit, když jsme se s paní srazili, tak jsem byl takový trošku na váškách. Říkal jsem si, ježiš, pane bože, jakože teďka by fakt to auto vrátili. Já jsem si říkal, hurá, konečně pěkně. Poslední hezký počasí, říkám, super, prostě bude to v pohodě. Zajezdíme si, teďka jsme byli na výletě v Polsku, bylo to super. A jo, Adame, hele, tohle kamaroti prostě není tohle vůbec souzený. Takže v podstatě poprvé, co to stalo, tak se mi kompletně zhroutil svět a říkal jsem si, jako ty vole. Nejdřív jsem se bál, aby se paní něco nestalo, protože jakoby jak ona jako se srazila, byla to i první nehoda v životě, tak byla taková trošku vyděšená, tak jsem se trošku bál, jestli ta paní jako je v pořádku. Nicméně já jsem teda vyskočil z auta, jsem se jestli je v pohodě, já jsem v pohodě byl. Paní byla taky v pohodě ve finále, jsem pak zjistil, takže to nějak dopadlo v rámci možností dobře, ale tím rozdílem, že teda paní ještě svým autem odjela, i když teda měla taky padání ťukanec, tak já se svým autem bohužel dneska neodjedu, je zavolaná odtahovka. Přátelé, toho je asi takovej ten moment, když si říkáte, ty vole, kdybych jel o minutu dřív, nebo o minutu později, nebo prostě kdybych jel jinudy, kdybych jel s někým jiným, nebo já nevím, prostě kdyby paní jela o minutu později, nebo o minutu dřív. Nemuselo se to stát, ale myslím si, že i přesto, že se nám stala takováhle jako hloupá věc tady, která se prostě děje dnes a denně, tak jsme to vyřešili docela jako v pohodě a akorát paní odjela autem a já tady musím sedět takhle. Čekat na otávku sám ještě, to je super, to je bomba. Mám z toho fakt radost. Jakoby, takhle jsem si představil svoje nedělní dopoledne přesně. Kvůli tomu jedu ještě brzo z Ostravy a pak bude, OK, a dáme, ale nikam nepojedeš, nikam ne, zůstaneš tady. Přátelé, jakoby, já nevím, co to mám říct prostě. Za chvíličku přijde otahovka, tak sledujte dál, jak to bude probíhat a se zvědavý, jak to dneska dopadne, protože já absolutně nevím, kam to auto mám sakra otáhnout, protože samozřejmě jako je neděle, tak jakože v neděli nikdo nepracuje, že jo. I don't really know what comes next, I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I feel so depressed when I can't seem to get out. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth.
I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. I know what comes next, I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test. Přátelé, Camaro právě teďka dorazil do servisu, takže teďka bude nějaký měsíc, dva tady v servise, kde se bude opravovat nebo prodávat, uvidíme, co bude výhodnější. Každopádně já bych z dnešního dne, který byl pro mě extrémně nepříjemný a extrémně stresující, tak bych asi chtěl jenom poukázat na dvě mota. První z nich je, že všechno se děje z nějakého důvodu, což znamená, já jsem ujel 400 km, stával jsem kvůli tomu velmi brzo ráno a nehoda se mi stala až 5 minut před zkouškou v Praze. Co si pod tím člověk představí, nevím. Já jsem takový, že na tyhle věci trošičku věřím, takže nevím, co si pod tím mám úplně jakože představit. Každopádně pointa je taková, že všechno se děje z nějakého důvodu. A možná jsem třeba někde v životě udělal nějakou chybu a osud mi to takhle vrátil. Takže se nad tím zkusím zamyslet, jestli náhodou třeba nemůžeme z tohohle důvodu. Na závěr bych chtěl říct, že i když se vám stane takováhle nějaká nehoda, mě už se jich pár stalo, tak je hlavně zapotřebí zachovat klidnou hlavu, opravdu nebejt ve stresu, nespanikařit tam. Jakože někdo třeba, kdyby se mu stala nějaká takováhle nehoda, tak reaguje hodně jako krizově, zbytečně by začal hulákat, začal by se hádat a tak dále. Vždycky při tady těch krizových situacích, kdy se může někdo zranit, je potřeba zachovat klidnou hlavu. Nejdřív zjistit, jestli náhodou není někdo zraněný. Když zjistíme, že nikdo zraněný není, tak se pak podívat, jaký jsou škody na vozidle, zjistit viníka a být hlavně v pohodě. Takže přátelé, buďte zdraví, dávejte na sebe pozor a nebourejte. A dávejte přednost prava taky. Taky jsem přemýšlel nad tím, co mi vlastně dají jako náhradní auto. Už teďka Camaro teda není, tak samozřejmě mám nárok na nějaký náhradní auto. Uvidíme, přátelé, uvidíme. Sledujte ještě paní můj Instagram Adam Kajumi a dávejte na sebe pozor. A rozlížejte se, dávejte přednost prava. Děkuju. Mějte se krásně, skvělejte básně. Pokud ještě nesledujete tady ten kanál, tak určitě dejte odběr a dejte like na tohle video, protože za chvíličku mi 100 000, takže už uděláme jako další šílenou soutěž jako s těma botama. Mějte se krásně, děkuji moc, že mě sledujete a zatím čau. Cornel, you wanna drive with Not For Hosts? Yes, sir.